Tak ahoj lidi, zase vás zdravím z Fitness 07. Jsme u dalšího videa. Tentokrát si dáme téma potréninkové jídlo, nebo někdo říká třeba i anabolické okno. Jak chcete, to vemte. Chtěl bych se samozřejmě spíš rovnou o tom celkovém jídle, dám příklad v těch 2-3 hodinách po tréninku. Je to věc, na kterou se hodně lidí ptá, je to často prostě dotazovaná věc a ty názory se na to můžou lišit. Samozřejmě, a je tady spoustu i zavádějících informací, nebo i v časopisech se vlastně píše, musíte to a musíte tamhle to, a když okamžitě nevypijete protein, nebo okamžitě znáte sacharidy, hned budete spalovat jakoby svalovou hmotu. Ty věci jsou vlastně strašně, strašně přestřelený. Jo, je to prostě trošičku nesmysl. Každopádně i já zastávám názor, že potréninkové jídlo je jedno z nejdůležitějších jídel dne. Jo, já tak řadím předtréninkové jídla i potréninkové jídla. My si pak rozebereme třeba i předtréninkové jídla. Ale dneska bych sem chtěl mluvit samozřejmě o jídlech po tréninku. Celkově jak skončí trénink, tak jak postupovat, nebo jaký je můj názor na to. Opět, když začneme v začátku, není na to jednoznačná odpověď, protože je záleží na mnoha hlediskách. Kdy trénujete, v kolik trénujete, jo, jestli jdete opravdu ráno hned nalačno trénovat, jestli jdete trénovat až večer, kdy už sobě máte hodně jídel. Takže tato věc je vlastně pohyblivá. Já bych sem chtěl jenom jakoby v globálu říct to, že samozřejmě po tréninku jídlo je důležitý, ale když občas zapomenete se najíst, nebo nemáte zrovna protein, neznamená to, že vaše odvedená práce vlastně přijde v ní věč, nebo že vám najednou spadnou svaly, odborují se svaly. Takhle rychle to fakt nefunguje. Jo? Takže tohle bych se nebál. Každopádně pokud dodržujete určitý zásady v tom jídle, v tvrdém tréninku, máte dobrou regeneraci samozřejmě, tak ta správná vyvážená strava, dobře nastavená, dobře časově nastavená, vám může samozřejmě pomoct v těch výsledcích, který vy chcete dosáhnout. To znamená, já třeba netvrdím to, že musíte vždycky jíst sacharidy po tréninku. Myslím si, že je to nesmysl, že byste to museli, nemusíte, můžete a nemusíte. Každopádně to, co já doporučuji, pokud bavíme se tady hlavně o tom, teďko, že chcete zachovat svalovou hmotu, nebo lépe řečeno ještě nabývat na ty svalové hmotě. Jo? V tu chvíli já samozřejmě doporučuji po skončení tréninku nechat to tělo chviličku vydechnout, třeba aspoň 10-15 minut, prostě ať ta krev se trošičku ustálí, dát si třeba sprchu a potom si dát prostě protein. Protein je základní prostě stavební blok pro svalovou hmotu, takže je potřebujete. Jaký je protein? Jaký je protein už zase záleží na tom, jak dlouho po tomhle proteinu nebo po tom tréninku budete mít další jídlo. Například, pokud byste hodinu po tréninku nebo hodinu a půl po tréninku jeli normální plnohodnotné jídlo, kde bude třeba například maso za nevím, s nějakou přílohou nebo i vajíčka, prostě s přílohou, to je úplně jedno. Stačí vám syrovátkový protein. Někdo volí hydrolyzát, někdo izolát, někdo koncentrát syrovátky. Každopádně já sám jsem zastáncem syrovátky jako takový. Nejlépe kvalitní, prostě nedenaturovaný koncentrát nebo izolát. Hydrolyzát má své opodstatnění, ale není to úplně tak jakoby důležitý, pokud nejste nějaký vrcholový sportovec, který to dělá z nějakých jasných důvodů. Pro běžného člověka je to vlastně téměř zbytečný. Jo, takže bych volal být vám kvalitní izolát, syrovátky nejlíp. Pokud tohle to splníte a víte, že budete prostě za hodinu, hodinu a půl opravdu jíst kvalitní jídlo, máte ten příjem aminokyselin krásně pokrytý, jo, protože to rychlí do krve, využíváte z té syrovátky daleko rychlejiš a pak doplníte vlastně ten pomalejší zdroj bílkovin vlastně z plnohodnotného jídla. Pokud byste, dejme tomu 2-3 hodiny po tréninku nejedli vůbec, tak samozřejmě se jeví jako varianta lepší více složkový protein. A to z toho důvodu, že tam máte vlastně zastoupení jak rychlých bílkovin, tak pomalých bílkovin. Jo, to znamená, vy v tu chvíli, kdy potřebujete nejvyšší proteosyntézu, nejrychlejiš tam máte tu syrovátku, která vám to rychle stimuluje, a pak tam máte protein třeba jakoby vaječný albumin, máte tam protein jako třeba micelární kasein, jo, může tam být vlastně mléčný izolát třeba.
Takže to je pro vás lepší varianta. Jo? Takže ještě jednou, já to jenom zopakuju. Pokud budete po tréninku hodinu, hodinu a půl jíst normální plno jídlo, stačí vám servátkový izolát, servátkový koncentrát kvalitní. Pokud byste 2-3 hodiny nejedli nic, radši je pro vás více složka, která zajistí prostě pozvolný uvolňování těch aminokyselin po delší dobu. Okay? Tak protein. Pokud je o sacharidy, vlastně lidé, kteří mají dobrý metabolismus, který prostě hodně rychle spalujou, mají ten trénink intenzivní, hodně jakoby vyčerpávající, určitě doporučuji, ať ten glykogen doplní klidně. Jo, to znamená z těch rychlejších sacharidů nějakých. Pokud ten metabolismus naopak máte pomalej, jste spíš k tomu endomorfnímu typu, držíte jakoby hodně tuku, já bych tam ty sacharidy hned po tréninku nedával, jo, ať trošičku ještě ty pochody toho těla fungují. Vy tak nefungujete na těch sacharidech, takže vám nevadí, když tam po tom tréninku hned nebudou. Jo, doporučil bych teda nějaký, pro vás, který sacharidy jíte, nějaký rychlejší zdroj sacharidů s tou bílkovinou třeba. Můžete zvolit, já nevím, cyklický dextrin, který je prostě hodně vhodný. Ní dodává klasickou dextrózu, ta dextróza je až příliš rychlá, já bych to nedoporučoval. Takže spíše moje doporučení je cyklický dextrin. Jo? Někdo dává i maltodextrin prostě s nějakýma středníma řetězcema, taky může být, není problém. Tam už to o tom, jak vám to zatěžuje žaludek nebo ne, jak se cítíte potom. A pak v tom následujícím jídle, který potom máte po tom tréninku, v tom jídle plnohodnotným, už by dal sacharidy samozřejmě z rýže, z batát, z brambor, kino a je to prostě úplně na vás. Ať je to nějaký kvalitní zdroj sacharidů. Jo, ale říkám, pokud máte rychlejší metabolismus, dejte si prostě tu bílkovinu po tréninku a ty cukry rychlejší. A pak třeba hodinu a půl si na to dejte kvalitní jídlo opět, kde budou bílkoviny, sacharidy. Pokud máte pomalejší metabolismus, držíte více tuku, vůbec tam nemusíte dávat sacharidy po tom tréninku, mějte spíš jenom bílkovinu a třeba si dejte sacharidy až v tom plnohodnotném jídle, který máte 1,5 hodiny vlastně po tréninku. Jo, tam už ty sacharidy si můžete dát, abyste doplnili nějaké ty glykogenové zásoby, pokud ten trénink byl intenzivní. Pokud nemáte intenzivní tréninky, máte jakoby takový ty ledabilý tréninky, kde si tam chodíte párkrát, to zvednete, tam vůbec jakoby sacharidy ani neužívejte, vy ani pořádně nespracujete. Takže tam bych to vůbec nedělal. Každopádně, co bych sem chtěl jenom říct, ohledně toho anabolického okna, je to, že vždycky se psalo, že musíte do 30, do 40, do 50, někdo říká do hodiny maximálně přijmout všechny ty živiny, že to tělo to pohltí daleko líp, daleko s nás a tam budujete ty svaly nejlíp. Dneska už se ví, že to prostě není tak podstatný, není to tak důležitý. Důležitý je celkový ten přínos těch živin sice v průběhu času kolem těch tréninků, ale není tam stěžení, že vy musíte zrovna teď do 30 minut tohle vypít nebo sníst. A když to tak neuděláte, tak ten trénink je k ničemu a svaly neporostou, tak to prostě nefunguje. I když se podíváme do minulosti i na soutěžní kulturisty, jako byl třeba Frank Zane, ten třeba 4 hodiny po tréninku absolutně vůbec nejed a dokázal vyhrát prostě mistr Olympia. Jo? Takže to jenom když odbočuju. Takže není to vaše povinnost, jenom říkám, že je to samozřejmě ideální a věřím tomu, že vás to může vždycky posunout malinko dál. Takže já rozhodně jsem zastáncem té stravě po tréninku, to jídlo po tréninku je velice důležitý. Už kvůli tomu, že jak doplňujete glykogenové rezervy zpátky do svalů, vlastně stimulujete proteosyntézu, stimulujete vlastně trochu inzulín, takže vám přenáší prostě ty živiny krví daleko lépe, tak je to důležitý a hlavně už si dáváte znova, doplňujete trochu sacharidy a kapacitu i na ten další trénink, který bude v tom dalším dnu v vozovkách. Takže takhle, jestli se někdo ptá jakoby přesně jaký živiny v tom hlavním jídle, jak jsem říkal, po tréninku se vám doporučuje jaký proteiny přímo a pokud jde o živiny jakoby v tom hlavním jídle po tréninku, tam už je to na vás, tam není jako určitě, že musí to být kuře z rýží, nebo že to musí být, já nevím, tuňák s bramborem, jo, je to prostě na vás. Ale ať tam je nějaká plnohodnotná bílkovina a kvalitní zdroj prostě sacharidů. Já bych tam ani tu hodinu a půl pojde nedával tolik jako množství zeleniny, ať to není úplně těžký, furt se přiklání k tomu, že by to mělo být trošičku snáž stravitelný pro vás. To znamená, já bych tam volil prostě jednodušší jakoby bílkovinu, kuřecí, krutí, ryba, prostě, ať je to trochu snaž snáze stravitelný pro to tělo.
A protože ta krev přece v tom těle ještě je pořád rozpolněná, jo. A co se týče sacharidů, tam bych volal zase ideálně brambory, může to být batáty, rýže, je to dle vaší vlastně, dle vaší volby. Takže tam bych nehledal úplně nějaký zázračné věci, protože zázračné věci stejně existují. Jde to o tom, abyste přijímali kvalitní živiny, kvalitní věci. Pokud byste chtěli dát něco navíc, kolem toho tréninku, to znamená, dám příklad, že by se při tréninku pili pouze vodu a chtěli by se doplnit nějaký prostě elektrolyty nebo minerály, který jste vyčerpali během tréninku, můžete vlastně po tréninku vlastně doplňovat s tím proteinem hořčík a třeba draslík. Jo, draslík je tam hodně důležitý. Je to kvůli křečím, kvůli doplnění těch elektrolytů zpátky do svalů, ty svaly jsou plnější, mají silnější kontrakci prostě a je to velice, velice prospěšná věc. Pokud byste dávali ten hořčík vlastně hned po tréninku, s tím proteinem v pohodě, ale už pokud vy užíváte sacharidy, já už bych tam ten hořčík nedal. Jo, protože ten hořčík s těma sacharidama zase nemá takovou dobrou stravitelnost. S bílkovinou OK, jakoby s proteinovou, s tekutou, sacharidy bych tam s tím hořčíkem moc nedával, protože sacharidy dokážou vylučovat hořčíky z těla. Takže s draslíkem to tak hrozně není, tam bych ho klidně dával. Takže pokud by vám pro vás byl základ tohleto, tak tam ty sacharidy hned nedávejte prosím, po tom tréninku. Jo, radši dejte třeba bílkovinu, nebo se zapijte samotný prostě hořčík s draslíkem, vydržte třeba aspoň 20 minut, 30 minut a pak si třeba dejte sacharidový koktejl nebo takhle. Jo? To už takový ten doplněk jakoby, za mě. Jinak bych v tom nehledal nějakou extrémní vědu, prostě jídlo po tréninku je důležitý, já jsem vám řekl nebo doporučil, co za mě je ideální, jak to volit a jak to rozlišovat vlastně. Jo? Takže snad vám tohle video pomohlo. Kdybyste furt nerozuměli tomu, co se vám snažím říct, nebo to napište to pod video a my vám na to odpovíme, jak to půjde. Takže snad vám to něco přineslo. Sledujte nás dál a mějte se fajn. Ahoj. Jo, a usmíj se někdo. Já se usmívám. Já se usmívám. Kdyby to bylo vidět, jo? 3, 2, 1, házej. Dobré? Neřekni, že jsem